schránku s blaženým textem do postavce sochy svatého Šebestiána, nacházející se v těsné blízkosti kostela svatého Martina, uložil v sobotu 26. září starosta města Třebíče Pavel Vacek. Při restaurování sochy svatého Šebestiána byla v soku této sochy objevena časová schránka, kterou tam v roce 1932 vložil třebíčský starosta pan Vaněk. V té časové schránce byly informace z daného roku o tom, co bylo aktuální. Byly to tři listiny se slavnostním podpisem, který tam dal nejenom starosta Vaněk, ale i Antonín Kalina, tehdejší odbůvník a pozdější zachránce židovských dětí v koncentračním táboře Buchenwald. My jsme časovou schránku vyndali, listiny se zachránily, připravili se, zakonzervovali tak, aby byly k dispozici k nahlédnutí občanům našeho města i ostatním, kteří budou mít zájem. A připravili jsme nové artefakty, které vyjadřují aktuální dobu. Listina, která tam je vložena, popisuje, co se událo v roce 2020. Je tam popis koronavirové krize, která vypukla na jaře letošního roku. Jsou tam informace o Karlově náměstí, o započaté revitalizaci. Dokonce jsou tam i zmínky o nějakých věcech, které byly získány prostřednictvím archeologického průzkumu. Konkrétně třeba z tohoto týdne. Pevně věřím, že až další generace otevřou tuto časovou schránku, udělají si přehled o tom, jak se žilo v roce 2020. A než bude vložena na podstavec samotná socha, tak vložíme časovou schránku přímo tam, kde byla určena. Příštím generacím obsahuje záznam současného stavu města a společnosti. Původní text byl s ohledem na události nahrazen aktuální informací o životě v Třebíči i České republice.